co pro vás mohu udělat. Takže můžeme začít. Uvolněte tyto chytré svorky a sejměte výkonádrže. Vidíte vodní filtr? Úkolem tohoto vodního filtru je chránit prostředí, ve kterém žijete. Již nebudete muset kupovat a později likvidovat papírové sáčky. Umím se starat o váš rozpočet a dokážu šetřit váš čas. Toto je vodní nádrž. A tohle nádrž ohřívače. Toto jsou dva rozprašovače, které jsou podstatou patentovaného systému vodní mlhy. Systém vodní mlhy je propracovaný systém filtrace, který pomocí rozprašované vody zachytává i ty nejmenší částice prachu a váže je na částice vody, které pak díky zemské přitažlivosti spadnou do nádoby. A tohle je filtr vstupního vzduchu, který je dalším prvkem filtrace. Zachytává všechny větší částice, které neodfiltroval vodní filtr. Ryska na přepážce značí výši hladiny vody, kterou byste měli do nádrže nalít. Stačí jen 70 litrů vody a pak už jen s bohem královstvím bakterií sídlících v sáčcích vysavačů. Při přípravě ohřívače nalijte pomocí nálevky do nádrže ohřívače maximálně 9 desetin litrů vody. Právě z tohoto ohřívače pochází veškerá pára, kterou vydávám. Díky teplotě 150 stupňů Celsia zabíjí všechny ty roztoče, choroboplodné zárodky, bakterie a viry infikující vaše domovy. Chcete-li, můžete přidat malé množství aromatického přípravku z řady Scepter Cosmetics Aroma Liquid a nechat si tak při své práci jemně provonět vzduch. No řekněte, který z vám známých vysavačů aromatizuje vzduch, jenž nechává za sebou? Většinou to bývá právě naopak. Když jste vše udělali, nasaďte výkonádrže zpět a můžete začít. Sophie vám nyní ukáže některé z mých dalších filtrů. Výrobce mě pro ty, kteří požadují ještě vyšší účinnost filtrace, vybavil polyesterovým filtrem, který lze prát. Tento filtr výrazně snižuje znečištění způsobené vysáváním. Vzduch, který vychází z mého polyesterového filtru, je dokonale vyčištěný. Vzduch procházející mým tělem je 100% čistý a snadno, okamžitě, účinně a bezpečně zvyšuje kvalitu vzduchu a dodává tak vašemu domovu tu správnou atmosféru. Toto je můj vstupní filtr motoru, jehož úkolem je bránit částečkám nečistot z koberců a podlah před vniknutím do motoru. Filtr se také používá pro filtrování chladícího vzduchu motoru, což je jedinečná funkce, se kterou se setkáte jedině u mě. Tuto Luxo 6S. Toto je speciální elektronický snímač, který vám díky exkluzivní patentované technologii umožňuje jeho kontrolu a čištění. Rovněž budete moci odstraňovat vodní kámen z ohřívače a prodlužovat tak životnost a účinnost přístroje. Nasadit pružnou hadici je velice snadné. Vložte hadici do ústí slalom systému vpředu a zasuňte zástrčku do elektrické zásuvky. Dvě tepelně izolované trubky proti přehrátí se snadno připojí, čímž dosáhnete požadované délky. Jestliže chcete čistit koberce a podlahy, nasaďte na velký kartáč podlahový a kobercový nástavec. Je to snadné. Toto příslušenství se dodává s gumovými kolečky, která umožňují hladké klouzání potřebné pro citlivé povrchy, například parkety. Můj kartáč je navíc vybaven 4 úchyty pro připevnění textilní útěrky. Nyní vám vysvětlím, co znamená zmiňovaný slalom systém. Malá přední kolečka a připojení hadice zajišťují snadnou ovladatelnost a umožňují vám maximální svobodu pohybu a zároveň chrání hadici před opotřebením. Díky tomuto výjimečnému prvku je velmi snadné se pohybovat všemi směry. Podívejte, ať se vydá kamkoliv, půjdu za ní. Motor spustíte tak, že stisknete tlačítko pro rychlost na rukojeti vysavače. Sací výkon můžete zcela snadno zvyšovat nebo snižovat přímo na rukojeti konečkem prstu. Při přidání výkonu nedochází k vyšší spotřebě energie. Můj motor je stejně výkonný jako motor o 1600 W, přičemž jeho příkon činí jen 1000 W. Navíc je mnohem tižší než kterýkoliv jiný vysavač dané třídy. Tomu říkám síla daná všestranností. Tohle nejsou žádné triky, dámy a pánové. Co vidíte, to dostanete.